tady to je Natála. Pozdrav. Čau. Říká si rovná. Zítra máme vyběhnout. No. A říkej. Dick. Ne, ale fakt. Nevyhrajem, myslíš? Tam je nevím, kdo tam, já chci vyhrát, ale tam bude mrtelkárna. No tak bych posílala po menu, když to No. No, oni když jdou, tak oni když jdou, tak oni to mají. Je kulečný, super. Ale oni tam je tušky? Ne. A píši si svůj příběh po splněným přání. A teď vám zaspím. Moje máma. Co jsi to porodila? Dceru, já ti na ní seru. Tak se tím ahoj. Mamma mia. Jsi to porodila. Dceru. Já ti na ní seru. No, já ti taky na ní seru. No. Hej, až budu velká. No, já na svou dceru seru. Až porodím dítě, no, tak se bude jmenovat Jolanda. Tady cigánka Jolanda, těší mě. To je velký špatný. Tu kabel. Jak jsme natáčeli na náměstí, nebo kde to bylo u té Olympie poblíž, jak jsem tam toho cigána. Pečivo, chleba, 4 rohlíky, tomu se gedínský guláš, 4 knedlíky. Takže v příštím, co děláš?